Chci vás všechny co nejsrdečněji dnešního rána přivítat, poprosit vás, kteří mě ještě slyšíte na chodbě, abyste přišli za námi do sálu. A naše sobotní slavnostní bohoslužba právě začíná. V úvodu řeknu jeden citát od neznámého autora. Snaž se něco vědět a něco mít, protože hlupák nemá co říct a chudák nemá co dát. Takže snažíme se něco vědět a k tomu nám poslouží dnešní den i sobotní škola a snažíme se něco mít, aby jsme mohli dávat. Dávání dává dvojnásobnou radost člověku. A my postaneme ke zpívání společné písně Vzdej dík a po ní bude krátká modlitevní chvilka. Takže prosím shromáždění, aby povstalo ke zpívání společné písně Vzdej dík. V tuto chvíli se chceme sklonit před Bohem ke krátké modlitevní chvilce. Prosím tedy o vaše modlitby. Pane Ježíši,
působ na nás, aby jsme prožili krásnou sobotu s tebou vždy znovu. Amen. Amen. Nebeský Otče, my ti chceme děkovat za tvoji lásku a tvoje milosrdenství, které se projevilo i v minulém týdnu v našich životech. Chceme ti vyjádřit vděčnost za to, že jsi nás dovedl do těchto míst, ale také radost z toho setkání našeho vzájemného ve společenství, ale i setkání s tebou, s naším učitelem, pastýřem, pánem. Odevzdáváme ti svoje životy a věříme, že budeš nás provázet i touto slavnostní bohoslužbou. Amen. V tuto chvíli poprosím, aby sem přišli mládežníci. Oni mají dva úkoly. Za prvé nám zaspívají dvě písně, ale ještě předtím zazní čtení z Božího slova. Onen den řekneš, vzdávám tobě chválu, Hospodine. Rozhněval ses na mě, tvůj hněv se však odvrátil a potěšil jsi mě. Hle, Bůh je má spása, doufám a jsem beze strachu. Hospodin, jen Hospodin je má záštita a píseň. Stal se mou spásou. S veselím budete čerpat vodu z pramenu spásy. V onen den řeknete, chválu vzdejte Hospodinu a vzývejte jeho jméno. Uvádějte národům ve známost jeho skutky. Připomínejte, že jeho jméno je vyvýšené. Zpívejte Hospodinu, neboť vykonal důstojné činy. Ať o tom zví celá země. Jásej a plesej ty, která bydlíš na Sionu, neboť velký je ve tvém středu, svatý Izrael. Chtěli bychom teď spolu s vámi zpívat dvě písně. Vybrali jsme takové trochu starší a první z nich je Odpust. Když jsem si četl po letech zase slova téhle písně, tak jsem si uvědomil, jak moc je o nás, že my stále selháváme a odpust, že dnes tak jako včera jsem tobě věrnost sliboval, odpust, že z rána do večera jsem tobě skutkem zrazoval, že to je lidské dělat chyby, ale je tu Hospodin, který nám ty věci odpouští a který za nás zemřel a ve kterého můžeme doufat. Takže pojďte zpívat spolu s námi tuto píseň.
Tak, to, co teď bude následovat, se nazývá sobotní škola. Jsem rád, že sedíte ve svých řadách, aby jsme se společně podívali na úkol. Ten úkol má nádherný název. Všechno tvořím nové. A verš, který je v úvodu, ten, který seděl na trůnu, řekl, hle, všechno tvořím nové. A řekl, napiš tato slova, jsou věrná a pravá. Ten závěr se mi líbí. Věrná a pravá. To může říct jenom Pán Bůh, protože my lidé se nechováme vždycky věrně a pravdivě. Ale ta myšlenka, všechno tvořím nové, to je to, co nás bude provázet dnešním úkolem. Co tady na zemi nejrychleji stárne? Co kupujete nejčastěji? Pečivo, že jo? Kdo by jedl staré, tvrdé rohlíky? Co nám ještě stárne? Všechno. To bylo řečeno velice pragmaticky. Ano, všechno rychle stárne. Domy musíme opravovat nebo stavět nový. Auta musíme kupovat nový, protože to rezaví. Stárnou i lidi. I lidi stárnou. A rychle. Čím je člověk starší, tím zjišťuje, jak to jde rychle. Všichni stárne. Všechno tady na zemi stárne. No a už ta myšlenka, že potřebuje nový auto, nový dům, něco nového, nové pečivo, nám říká, že je potřeba všechno obnovovat. A Pán Bůh chce všechno jednou udělat nové. Proč to tady na zemi stárne? Možná bychom mohli říct dva faktory. Tím prvním je hřích a tím druhým je čas. Hřích všechno pokazil a jak běží čas, tak to pokažení pokračuje. A kazí se nám všechno velmi rychle. A tak se nám kazí vztahy, kazí se nám všechno, že? A tak jedna malá planeta, která se zbouřila proti Bohu a vládne v ní Satan, až se dovrší ten boží plán spasení, bude povýšena, protože bude nová. A stane se středem vesmíru, protože tady bude přebývat Bůh. To je úžasné. Místo, kde se Kristus nejvíce ponížil, bude středem vesmíru, kde bude Bůh a boží trůn. Když se dívám dolů, tak chápu, jak Pán Bůh udělá to nové. Každé jaro je pro mě takovým důkazem, že Pán Bůh má moc udělat to nové. Když vyraží sněženky v té přírodě ještě, když je všude suchá tráva, listí spadaný a do toho vyrazí sněženky se svým nádherným květem. A někdy to jsou úplné koberce, tak člověk žasne a říká, Pán Bůh tu moc má. Jenom to ve správný okamžik probudí. A nebo kosatce, nádhera, kterou můžete vidět v současné době. Tady máme shrnutí toho našeho úkolu. V minulém úkolu jsme taky nějak se podívali na myšlenku pád Babylona a když na zemi padne Babylon, tak v nebi je slyšet vítězné volání. Co se tam volá? No už je čas jít na zemi a vyzvednout hosty na svatbu Beránkovu. Vlevu dole máte krásně znázorněno pozvání na večeři. A to je doba, které teď zaznívá. Pozvání na večeři pro každého z nás. A všechno se odehraje velmi rychle. Ježíš se vrátí, to je druhý příchod. Úroda země je sebraná a uložená, Satan je svázán a bude tisíciletí. Tisíciletí soud a očištění země. Na konci tisíciletí se stupuje nový Jeruzalém z nebe, hříšníci na něj naposledy zaútočí, proběhne soud a pak bude definitivní konec Satana, skončí i smrt, veškeré zlo, všechno je to pohlceno v ohnivém jezeře. A potom Bůh, stvořitel, učiní všechno nové. Nové stvoření a taky nový Jeruzalém. A tam je ta myšlenka, Bůh bude se svým lidem. Pojďme se ještě podívat na ty jednotlivé části. Svatba Beránkova. Verš 40 je velice pěkný. Radujme se a jásejme a vzdejme mu chválu, neboť přišel den svatby Beránkovi. Jeho choď se připravila, a byl jí dán zářivě čistý kmet, aby se jim oděla. Tím kmetem jsou spravedlivé skutky svatých. Tedy mi řekl, piš, blaze těm, kdo jsou pozváni na svatbu Beránkovu. A řekl mi, tato slova jsou pravá slova Boží. Zase ten závěr verše říká, toto jsou pravá Boží slova. Na ně se můžete spolehnout. A co to psal? Blaze těm, kdo jsou pozváni na svatbu Beránkovu. Kdo je pozván na svatbu Beránkovu? Koho Pán Bůh vynechal? Nikoho. Jan 3.16 říká, že Pán Bůh nevynechal nikoho. Pozval úplně všechny, takže tam všichni nebudou.
A pan Ježíš, aby to zodpověděl, tak vyprávěl jedno podobenství o svatbě. A my se z něj dozvídáme, že když pozval hosty, tak jim poslal roucho svatební na tu hostinu. A toto roucho si měli obléct a v něm přijít na hostinu. A když někdo řekl, ale já mám to svoje dobré roucho a budu tam stejný jako ostatní, já si nechám to svoje. Tak co se mu stalo? Z té svatby ho vyvedli, to je tak mírně řečeno, že? Prostě tam nebude na té svatbě. A z toho podobenství my víme, že účast na svatební hostině na svatbě Beránkově znamená mít roucho. Je to vždycky krásné, když se nevěsta ráno zdobí a občas mám tu příležitost nějakou nevěstu fotit, jak jí družičky pomáhají oblékat do svatebního roucha. A člověk si říká, tak takovýchhle okamžiků člověk za život moc nezažije. A něco podobného nás čeká. Oblékáte si taky to svatební roucho s takovým důrazem, s takovým uvědoměním si, že na tom teď záleží moje budoucnost? Máme to svatební roucho. Co je tím svatebním rouchem? Ve zjevení jsme se učili. Kristova spravedlnost. Jeho oběť za nás. Jeho krev prolitá na Golgatě. Svatba Beránkova. Úžasná událost. Když se připravujeme na lidské svatby. O co víc bychom se měli připravovat na svatbu Beránkovu? Vítěz přichází. Druhý příchod. A viděl jsem nebe otevřená a bílý kůň a na něm seděl ten, který má jméno věrný a pravý, neboť soudí a bojuje spravedlivě. Jeho oči plamen ohně a na hlavě množství královských korun. Jeho jméno je napsáno a nezná je nikdo než on sám. Má na sobě plášť zbrocený krví a jeho jméno je slovo Boží. Za ním nebeská vojska na bílých koních, oblečená do bělostného čistého kmetu. Z jeho úst vycházel meč, aby jim pobíjel národy, bude pást železnou berlou. On bude tlačit list plný vína trestajícího hněvu Boha všemohoucího. Na plášti a na boku má napsáno jméno Král králů a Pán pánů. Když to čtete, tak tam je nádherné přirovnání. Bílý jezdec, bílý kůň. Oči jako plamen ohně a na hlavě koruny. Ne jednu, několik korun, protože je král králů. A na sobě plášť, který je od krve. To není krev nepřátel, to je krev jeho. A jeho jméno je Boží slovo. Nádherná symbolika. Ježíš je tím vítězem. Ježíš je tím slovem, skrze které byl stvořen náš svět. Ježíš je tím slovem, které máme k dispozici dneska na cestě do Božího království. A jeho krev, plášť zbrocený krví. A za ním celé nebeské vojsko, bílí zástupy, všichni, kteří mu zůstali věrní, všichni jeho andělé. A ostrý meč, kterým bude pobíjet národy, hříšníky. A bude pást železnou berlou. Bůh je Bohem milosti, ale každá milost jednou skončí. A on bude pak tlačit list plného vína. Možná jste viděli ten obraz tady na Moravě, není nic neznámého, když vinař tlačí lis a všechno vytlačí do posledka z těch hroznů a pak to vyhodí ten zbytek. A Pán Bůh nechá každému vypít, co si zasloužil, pokud ho neočistí Kristova krev. A na plášti a na boku má napsáno jméno Král králu a Pán pánu. Co udělal vítěz pro to, aby se stal vítězem? To nebylo lehké vítězství. Musel se narodit jako člověk, aby měl možnost prolít krev, omezený jako člověk, bojovat jako člověk, zvítězit jako člověk na Golgatě a obětovat si jako člověk. Ano, Ježíš porazil satana nejprve v nebi, když mu tam satan zavlekl hřích, pak ho porazil na poušti, když mu řekl, Božím slovem se bude člověk cítit. Toto Boží slovo máme taky k dispozici. A pak ho porazil na kříži, když mu řekli, sestup z kříže a uvěříme, že jsi Boží syn. Nesestoupil, protože potřeba přinést oběť za nás. A nakonec završí vítězství při svém slavnostním druhém příchodu. Ano, vítěz přichází. A když tohle všechno slyším, tak si kladu otázku, a co musí udělat člověk, aby se stal vítězem? Myslíte si, že ta cesta je jednodušší? Myslíte si, že na to stačí jen nějaká magická formulka? Pán Bůh
skrze Ježíše do toho vložil celý svůj život, celé svoje bytí vsadil na tu kartu vítězství a očekává od nás něco podobného. Celý svůj život tomu musíme zasvětit, všechno vsadit na tu kartu vítězství. Tisíciletí. Viděl jsem trůny a na nich sedí tím, že byl svěřen soud. Spatřil jsem také ty, kdo byli sťati pro svědectví Ježíšovo a pro slovo Boží, protože nepoklekli před dravou šelmou ani jejím obrazem a nepřijali její znamení na čelo ani na ruku. Nyní povstali k životu a ujali se vlády s Kristem na tisíc let. Ostatní mrtví však nepovstanou k životu, dokud se těch tisíc let nedovrší. To je první vzkříšení. A tak blahoslavený a svatý, kdo má podíl na první vzkříšení, nad těmi druhá smrt nemá moci. Nýbrž Bůh a Kristus je učiní svými kněžími a budou s ním královat po tisíc let. Jak si můžeme zajistit to první vzkříšení? Přijetím pozvání na večeři a roucha Kristovy spravedlnosti. A co budeme dělat těch tisíc let v nebi? Víte, kdo si řekl, že když se dostaneme do nebe, tak tam nás čekají tři překvapení. Mně se to líbilo, jak jsem to tady napsal. První bude, že tam vůbec jsme. To bude nádhera. A to druhé bude, že se tam setkáme s lidmi, o kterými jsme si nemysleli, že tam budou. A to třetí, že si budeme myslet, že tam někdo bude a on tam nebude. A když nad tím přemýšlím, tak si představuji, jak třeba takový mučedník Štěpán se setká s apoštolem Pavlem a řekne, a co ten tady dělá? Ten mě přeci zabíjel. A anděl mu řekne, no počkej Štěpáne, ale ty se za něj modlil, aby mu to pán Bůh odpustil a on to udělal. Ty jsi řekl, když tě kamenovali, otče, nepočítej jim to za hřích. A bude to nádherné setkání, protože se Štěpán potom doví, že Pavel byl vyvolená nádoba, které nesl evangelium pohanům. Bůh přístupní během tisíciletí záznamy celých dějin, aby nám zodpověděl na všechny naše otázky. A to je to, co říká Pavel, že budeme soudit anděli. Uvidíme, jak vznikl hřích u andělů v nebi, jak jim pán Bůh dával šanci, jak pán Bůh dával šanci lidem, jak pán Bůh dával šanci lidem kolem nás a oni se rozhodli po svém a Bůh jejich rozhodnutí respektoval. Na konci tisíciletí půjde Satan znova do spoury, sestoupí oheň z nebe a skončí utrpení, pláč, bolest, žál. Všechno to zmizí a už bude jenom něco nádherného. Nové nebe a nová země. A viděl jsem nové nebe a novou zemi, neboť první nebe a první země pominuli a moře už vůbec nebylo. A viděl jsem od Boha z nebe sestupovat svaté město, nový Jeruzalém, krásný jako nevěsta, ozdobená pro svého ženicha. A slyšel jsem veliký hlas od trůnu. Hle, příbytek Boží uprostřed lidí. Bůh bude přebývat mezi nimi a oni budou jeho lid a on sám bude Bůh. Bude s nimi. A setře jim každou slzu z očí a smrt už nebude ani žalu, nářku, ani bolesti. Už nebude, protože co bylo, pominulo. A ten, který seděl na trůnu, řekl, hle, všechno tvořím nové. A dodal, napiš, to jsou věrná a pravá slova. Založme svůj život na věrných a pravých slovech. Nová země, ale proč je třeba opravovat nebe? Proč bude potřeba udělat nové nebe? Země po tisíciletí bude ve strašném stavu. A pak na ní boží oheň se stoupí, trestající oheň, že? Ale nebe, které je kolem naší země, bude také potřeba udělat nové. My máme trojí nebe a to je to první nebe, že? A v nebi bude potřeba nově udělat vládu už bez hříchu. To je to nové, na co se těšíme. A tak trvalá boží přítomnost na nové zemi zaručí, že už nikdy nebudeme prožívat bolest a utrpení, které jsou zatím tak trpkou součástí naší existence. Osvobození od všeho zlého je velkou naději, kterou nám Kristus zaslíbil. Je to naděje, kterou spečetil svojí krví. Nový Jeruzalém.
A přistoupil jeden ze sedmi andělů, kteří měli těch sedm nádob a v nich bylo sedm posledních pohrom a řekl, pojď, ukážu ti, nevěstu, choď Beránkovu. Ve vytržení mě vyvedl na velikou a vysokou horu a ukázal mi svaté město Jeruzalém, jak sestupuje od nebe, z nebe od Boha, zářící boží slávou, jeho jas jako nejdražší drahokam a jako průzračný křišťál. Vzpomínám si, jak jsme jednou s rodičima seděli, sedmá, šestá třída se mohl být, a četli jsme pasáže o nové zemi při nějaké té rodinné pobožnosti a já jsem se jako kluk ptal, a co tam budeme dělat na nový zemi? A maminka, která měla ráda přírodu, říkala, budeme tam chodit do přírody a obdivovat přírodu. A já jsem říkal, tati, a co tam budeš dělat ty, protože vím, že on tu přírodu tak moc nemusel. A on říkal, já tam budu spravovat auta. On byl strojař a spravoval auta a rád pracoval v dílně. Říkal, já už si tam něco najdu. A já jsem říkal, no to bude krásná zem, já už se tam těším. A od té doby už se tam těším, protože s maminkou tam budu chodit do přírody a s tatínkem tam budu spravovat auta. Kniha Zjevení připomíná, že před koncem nám je svěřena ještě jedna úloha. A otázka zní, čím je naplněn nebeský Jeruzalém? A vy jste v těch textech mohli vidět. Když byste vletěli do nebeského Jeruzaléma, tak jak nám ho Zjevení představuje, tak je tam krásně popis zvenku, pak vletí dovnitř, vidí prostě uvnitř chodníky ze zlata, brány, nádheru. A pak vidí, odkud všechna ta záře vychází. Je naplněn boží slávou, protože je tam přítomen Pán Bůh. A tak nebeský Jeruzalém je úžasný tím, že nejenom, že tam jsme, ale že je tam Bůh přítomen. A tak nebeský Jeruzalém je naplněn boží slávou. A já si kladu otázku sám pro sebe, čím je naplněno moje srdce. A moc bych si přál, aby aspoň dnes v sobotu bylo taky naplněno boží slávou. A ta sláva, ta není jenom pro nás. Naše čekání na jeho návrat nemá být pasivní, ale aktivní. Vždyť duch i nevěsta říkají přijď. A každý z nás by se měl k tomuto volání připojit. A to je závěr knihy Zjevení. Je to dobrá zpráva, kterou bychom měli hlásat lidem kolem nás. A možná, ale máte znojmoj, ve Znojmě žijí lidé, kteří budou v nebeském Jeruzalémě. Ale možná ty lidé ještě o té nabídce neslyšeli, že je možnost ze Znojma přejít do nebeského Jeruzalému. A na nás je, aby jsme jim tu zprávu přinesli. Amen. Ještě se podíváme na pár obrázků. To je východ slunce nad Dobšicemi. Jednou ráno jsem měl čas, tak jsem vyrazil do přírody s foťákem. Je to otázka pár minut, když se vám takhle barví východ slunce. Vidíte mraky, vidíte sluníčko. Ve skutečnosti je to mnohokrát barevnější, protože dneska nám to ta technika úplně neumožňuje. Ale když se chvíli díváte, tak vidíte, že ještě to není konec. Vidíte, Jakube, nezhasínej. Vidíte, že tady se nám začínají do mraku odrážet sluneční paprsky a když chvíli počkáte, tak vidíte, jak jich přibývá a vidíte tu nádheru, kterou vlastně Pán Bůh jen tak připravil pro radost člověka, který se zrovna dívá. A kolik krásných takových okamžiků my možná propásneme tím, že sedíme někde doma nebo se díváme do počítače nebo do mobilu. Místo, aby jsme se dívali na to, co nádherného Pán Bůh ukazuje pro nás na obloze. Takže ještě se můžete v pár pohledech podívat na tu krásu, na tu nádheru. A to je nic proti tomu, co Pán Bůh pro nás jednou chystá. A jak vidíte, je to velice krátká záležitost, protože po několika snímcích najednou už začíná ta nádhera červené barvy mizet. Vyleze sluníčko a krása je pryč. Tak, my jsme na konci sobotní školy a na konci sobotní školy přinášíme svoje dary. Já bych teď poprosil, aby nám byly rozdány obálky a dary, které teď dáte, jsou dary sobotní školy a jsou určeny právě pro misii.
Ještě bych vám chtěl připomenout, že tyto dary jsou dary 13. soboty, poslední sobota ve čtvrtletí, první čtvrtletí roku 2019, čili také dary 13. soboty jsou v tuto chvíli vybírány. Děkuji za dary. Já znám překrásnou jednu zem. O tom jsme mluvili v sobotní škole a o tom teď budeme zpívat. Takže pojďme společně zpívat tuto píseň Já znám překrásnou jednu zem a pak zůstaneme stát ke společné modlitbě k písni. Prosím, povstaňme. Pane Bože, Otče náš, Stvořiteli nebe i země, chválíme a velebíme tě za tvé skutky. Chválíme a velebíme tě za to, že jsi stvořil nás a že jsi poslal svého syna, aby za nás na této zemi zemřel, aby vzal naše hříchy na sebe. Děkujeme ti, Pane, za naději, kterou v tom máme, že jsi připravil příbytek a že jednou budeme tam, kde jsi teď ty. Pane, prosím, dej, aby naše srdce bylo milosrdné a lidé okolo nás v něm našli milost.
Prosíme tě také za to, abychom my našli milost u nich. Dej, Pane, abychom šířili tvé slovo, tvou lásku, tvůj pokoj všude tam, kde ho chtějí přijmout. Pane, prosím, změň naše srdce, aby v něm sídlila tvá láska a tvůj pokoj, abychom byli hodni nazývat se tvými dětmi. Děkujeme ti, Pane. Ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen. Takže děkujeme za vaše dary. Tak i levé straně děkujeme za jejich dary, aby to bylo kompletní. Pojďme teď společně zpívat píseň Vzývám a chválím tvé jméno a poté poprosím o modlitbu bratra Jarka Nováka. Chceme ti děkovat, Pane náš, také za to, že jsme se mohli dneska sejít tady, k tomu, abychom si připomínali, co ty jsi pro nás udělal. Když jsi byl společně s učedníky v horní místnosti, když jsi vstal, umyl každému, kdo tam byl. Děkujeme ti za tuto možnost, kterou máme,
ale také i za to, že ty víš, kdo jak na tom jsme, kdo jsme, s čím vlastně i do dnešní památky večeře, Páně, přicházíme a s čím chceme také odejít. Ty to víš o každém z nás a působíš na naše myšlení skrze tvého ducha a věříme, že odejdeme s tím, s čím chceme odejít, protože ty nám požehnáš. Amen. Každé společenství, jako velká skupina lidí, jako náš sbor, tak je to běžné, že o určité lidi přijde a o určité lidi se zase obohatí. Když zaspomínáme, o koho jsme přišli za poslední dobu, tak vzpomněl jsem si na bratra Roseckého, nedávno sestra Otoupalová, tetička Bindrová, že? Byť ta byla z Moravských Budějovic, ne? Aha, z našeho sboru, vidíte. Takže bylo tam nějaké, jak říká bratr Daniel Dobeš, to nebeské mínus, ale možná tak pozemské, nebeské ne. A my máme dneska možnost zas přivítat do našeho společenství další členy, takže naše řady se rozrostou. A předal bych rád slovo bratrovi Vláděvi Novákovi, který ty nové členy přivítá. Tak Marek v podstatě podstatnou část řekl a já mám tu velkou příležitost a vlastně i tu velkou radost toho, že do té naší znojemské rodiny můžeme přivítat další dva členy. Oni už sem delší dobu chodím, je známe, ale nebyli členové našeho znojemského sboru. Vy je tady máte napsaný, je to sestra Gomolová Růžena, je to maminka Radka, vy ji všichni dobře znáte, je to sestra Kristina Bodnár, vy ji taky znáte, protože už nějakou dobu sem chodívala do sboru v Plzni, jelikož se Kristinka přestěhovala sem do Znojma, protože tady získala práci, tak začala chodit do našeho společenství a my máme radost toho, že ji můžeme také přivítat. Věřím, že obě dvě sestry, jedna mladší, jedna zkušenější, že je můžeme přivítat do té naší znojemské sborové rodiny. Věřím, že tady jste rádi, my vás tady rádi vidíme, jsme rádi, že vás tady máme a věříme, že obě dvě najdete uplatnění v té rodině, že budete také pro tu rodinu přínosem. A já už bych si vzal na pomoc dvě děti a chceme vás oficiálně přivítat do našeho společenství. Takže i já se připojuji a vítám naše dvě nové sestry, které už mezi nás dlouhou dobu chodí. Takže děkujeme i za to Pánu Bohu. Máme mezi sebou i mnoho mládeže a v mládeži je také mnoho členů a možná ještě někteří přibudou, kteří se třeba časem pro křest rozhodnou. A já bych chtěl poprosit mládež, aby přišla dopředu a zaspívala nám píseň, kterou mají připravenou. A poté, co mládež dospívá píseň, tak Janča Gomolová tady může už zůstat a přečíst nám text ke kázání a poté bude následovat kázání z Božího slova. Takže mládeži, je váš prostor.
se omlouvám, že to ještě ladím, ale nám praskla struna, když jsme si to před chvílí zkoušeli. Budu číst Jan 20, 11 až 18. Ale Maria stála venku před hrobem a plakala. Přitom se naklonila do hrobu a spatřila dva anděly v bílém rouchu, sedící na místě, kde předtím leželo Ježíšovo tělo, jednoho u hlavy a druhého u nohou.
Otázali se: Marie, proč pláčeš? Odpověděla jim: odnesli mého pána a nevím, kam ho položili. Po těch slovech se obrátila a spatřila za sebou Ježíše, ale nepoznala, že je to on. Ježíš jí řekl: proč pláčeš? Koho hledáš? V domnění, že je to zahradník, mu odpověděla: jestliže ty jej, pane, odnesl, řekni mi, kam si ho položil, a já pro něj půjdu. Ježíš jí řekl: Marie. Obrátila se a zvolala, hebrejsky rabuni, to znamená mistře. Ježíš jí řekl: nedotýkej se mne, dosud jsem nevystoupil k otci, ale jdi k mým bratřím a pověz jim, že vystupuji k otci svému i otci vašemu a k Bohu svému i Bohu vašemu. Marie Magdalská šla k učedníkům a oznámila jim: viděla jsem pána a toto mi řekl. Chci vás všechny srdečně pozdravit a vstupuji dneska nahoru s velkým dluhem, protože jsem dal špatnou informaci o jménu naší nově přijaté sestry. Takže sestra se jmenuje Kristýna Bodnar. Říkám to, teď to říkám správně. Já jsem ho někde nechal měl napsáno prostě a tak jsem ho teda předal. A netušil jsem, že se objeví dokonce i takto nesprávně. Takže prosím vás, omlouvám se a sestře zvlášť se omlouvám. Text, který jsme před chviličkou četli, je text, který zřejmě tušíte, bude jakýmsi výchozím místem pro naše zastavení. Většinou se při památce Večeře Páně soustředíme na osobnost Pána Ježíše Krista. Nejinak by tomu mělo být dnes a ani nebude. A přesto potřebujeme někde vnímat to, v jakém rozpoložení byli lidé, kteří prožívali právě tuto dobu, kterou nazýváme dobou velikonoční. Když byste se podívali do kalendáře dnes, tak zjistíte, že astronomické jaro máme za sebou, vidíte? Ale to astronomické, tedy de jure, někdy ještě pokulhává zatím de facto. A většinou to vnímáme, že to skutečné jaro přichází někde až s příchodem Velikonoc. Možná bychom našli ještě jinou souvislost. V židovském kalendáři je první měsíc a v polovině prvního měsíce jsou teprve velikonoční svátky. Není to tak, že od prvního dne, prvního měsíce začíná nějaké nové období, ale vlastně v tom prvním měsíci se potkávají dva termíny. Termíny, které dnes tady máme před sebou. A to bude dnešní téma. Konec a počátek. Uvědomujeme si, že tyto dva termíny nás provázejí v celé řadě různých souvislostí. A možná bych mohl šáhnout hned na počátek Bible, protože počítání stvořitelských dnů začíná ve skutečnosti, aspoň z našeho pohledu, koncem. Konec té světlé části je ve skutečnosti počátkem toho dne, který nastává. A takhle to čteme v knize, první knize Mojžíšově, v knize Genesis, v první kapitole, v celém tom stvořitelském rodokmenu, a byl večer, a bylo jitro, den první, den druhý a den kolikátý, samozřejmě. Dovolte mi tuto myšlenku v návaznosti na příběh, který dnes budeme sledovat, uvedl textem, který s Janovým evangeliem nemá až tak moc společného. Na druhé straně ale přivádí nás naprosto do stejné situace. A já bych rád dnes otevřel text, který nacházíme v Lukášově evangeliu v 23. kapitole ve verši
54. Lukáš, 23. kapitola, verš 54. Je to závěr 23. kapitoly a už ta atmosféra, kterou když čteme, na nás nezanechá příliš radostný dojem. 23. kapitola, verš 54. Byl pátek a začínala sobota. Většinou v našem prostředí, a teď si říkáte, jak to souvisí s památkou Večeře Páně. V našem prostředí, kdykoliv zahajujeme sobotu, pokud ji zahajujeme, tak je to vždycky pátek večer. A možná mnozí lidé jiní třeba ještě přemýšlejí o tom, že by ještě stihli toho strašně moc, ale najednou se nám tady spojují dva pojmy. Tam, kde jeden den končí, tam začíná ten druhý. Když budeme sledovat život ženy, o které jsme dnes přemýšleli v tom textu, který před maličkou chvíli Jani přečetla, tak zjistíme, že je velmi podobný tomu večeru, ať už prvnímu, druhému, třetímu, jakémukoli. Ten den neskončil světle, neskončil pozitivně, ale skončil večerem, chcete-li tedy, tmou. Což tomu bylo jinak, když Ježíš byl ukřižován. Onen pátek večer, a možná jste už někde zaslechli ono anglické slovíčko, které se vžilo a dneska už se běžně používá, a říkáme tomu takzvaný Black Friday. Černý pátek. Černý pátek. Myslím si, že v životě těch lidí, kteří doprovázeli Pána Ježíše až ke Golgotskému kříži, a možná nejenom tam, to byl vskutku černý pátek. Protože ta velká perspektiva, která je provázela někde v polovině týdne, kdy Ježíš na oslátku výjíždí do Jeruzaléma, kdy lidé mávají a říkají Hosana synu Davidovu, se najednou během několika málo, chcete-li spíš hodin, promění totálně v opak. Místo té světlé části najednou prožíváme a prožívají ti lidé zde zcela něco jiného. A já si dovolím možná z tohoto života této ženy vám přiblížit něco, co v jejím životě v tomto případě nastalo podruhé. Jestliže se v příběhu Marie z Magdaly, tak jak se povětšinou domníváme, jak je zřejmé z těch textů, že se v tom životě Marie z Magdaly zbíhají tři jakési příběhy. Zřejmě jde o tutéž ženu, která byla přistižena při cizoložství a byla násilím přivlečena do chrámu. Prosím vás, kolik z vás jste dnes přišli tak, že vás někdo přitáhl a přinutil, abyste zde byli? Je to tak? Zažili jste někdy situaci, a občas někdy i děti, já teda věřím, že určitě ne v našich rodinách, si postesknou, jak je rodiče tlačili a nutili k něčemu, co jim nebylo milé, zvláště, když šlo o náboženství. A tato žena je přivedená do chrámu, protože něco provedla. O to horší bylo to setkání v chrámě. A tam ve chvíli, kdy se zdá, že nastala její poslední hodina, že ve skutečnosti nemůže být už horší den, než ten, který ji potkal, protože vědoma si své chyby, svého životního přešlapu, který udělala, slyší slova těch, kteří do toho chrámu přivlečou. Mojžíš přikázal takovéto kamenovat. Mistře, co říkáš na to ty?
A najednou se nám uleví, když čteme kousíček dál, v Janově evangeliu v 8. kapitole, protože najednou se potkává konec, ale zase zároveň i počátek. Ten konec, který ona tušila, že musí nastat během několika málo minut, se proměnil ve zcela něco jiného. Ten, ke komu byla násilím přivlečena, zvláštním a velice netypickým způsobem umožnil, aby její soudcové odešli bez násilí pryč z chrámu. Něco výjimečného, něco úžasného. A následně tato žena slyší z úst Ježíše: ani já tě neodsuzuji. Jdi a nehřeš více. Přestože zřejmě se nejednalo o páteční večer, který sousedí s sobotním dnem, tak v jejím životě v tomhle okamžiku nastal černý pátek. A ten černý pátek se během několika málo vteřin změnil na sobotu. Všimli jste si, jakým způsobem napsal evangelista Lukáš ten text? Byl pátek, den přípravy, všichni chtěli stihnout, co se stihnout dá. Znáte to ze svého vlastního života? A s velkým politováním musím říci, že ti nejzbožnější lidé v Izraeli chtěli stihnout všechno, co se stihnout dá. A tak udělají vše proto, aby Ježíš byl ještě v pátek, v onen černý pátek, pověšen na kříž a aby se to stihlo ještě do zahájení soboty, aby ta těla byla z toho kříže sundána. A dokonce Bible říká, že ti dva, kteří umírali trošku déle než Ježíš, museli zemřít v závěru násilnou smrtí. Černý pátek. Jak se asi tvářili učedníci, no většina se jich rozprchla, ale ti, kteří zůstali pod křížem, a zejména Jan a zmiňované ženy. A mezi nimi je také Marie Magdalská. A to je příběh, ve kterém se této ženě vlastně ten černý pátek nějakým způsobem skutečně vryl do paměti. Je to žena, která si musí najednou uvědomit, že nemůže být horší den. Je-li v jejím životě ten významný moment, kdy čekala, že se jí dotknou kameny, aby ji ukamenovali, tak zřejmě pro ní ještě horší zážitek musel být ve chvíli, kdy ten, který vrátil svobodu, umírá na kříži. Černý pátek. Zřejmě jde o tutéž ženu, kterou popisuje evangelista Lukáš jako ženu, do jejíž domácnosti přijde Ježíš. A v její domácnosti jsou ještě dva její sourozenci. A to je sestra Marta a bratr Lazar. Když potom čteme 12. kapitolu a zjistíme, že sestra Marta byla stejně tak přítomná podle 12. kapitoly na hostině a Marie, nejspíš tedy Magdalská, Ježíšovi pomazala nohy drahocennou mastí, chcete-li, olejem. A bezprostředně po několika málo dnech se odehraje právě tento černý pátek. V životě Marie z Magdaly jsou dva takové mezníky. Ten první, kdy Ježíš zachránil život a kdy vlastně od něho mohla odejít s velkým ujištěním, že ji Pán Bůh odpustil. Znáte snad krásnější větu, než tu, kterou Ježíš řekl? Já tě neodsuzuji. Jdi a nehřeš více. Je to něco, co zažívají lidé zpravidla v okamžiku, kdy se zastaví na životní cestě
a rozhodnou se změnit svůj styl života. Protože se setkali s Kristem. Na rozdíl od Marie, nejsou tam přivlečeni žádným násilím. Oni se rozhodují dobrovolně. Ale ten výsledek je naprosto stejný. Zapomeň na to, co je za tebou. A člověče, můžeš se podívat vstříc budoucnosti. Konec, který je zároveň počátkem. My jsme před 14 dny prožili tady krásné setkání s člověkem, který v 90 letech se rozhodl, že zažije konec i počátek zároveň. Myslím si, že jsou to okamžiky, které jsme všichni nějakým způsobem prožili. Možná my, kteří jsme vyrůstali v křesťanských rodinách, ten rozdíl mezi tím životem před a po nebyl tak výrazný. Ale celá řada z vás byste potvrdili, že víte, co to znamená šáhnout si někde doslova do bahna a pak být očištěn. Ale tam se, nejen tam se setkává konec a počátek, protože Marie se setkává s koncem a počátkem také v té naší pasáži. A to je to, co jsem chtěl možná říci závěrem. Nač upozornit závěrem. Protože v tomto příběhu se nabízejí dva zvláštní okamžiky, které si potřebujeme ujasnit. Marie znovu prožívá jakýsi, promiňte teď, černý pátek. V tomto případě je to zřejmě už neděle. Ale pro ní je to naprosto totéž. Protože od onoho pátku, kdy Ježíš zemřel, je to pro ní stále pátek. Přestože začala sobota, ona nevidí východisko. A Bible ve 20. kapitole Janova evangelia popisuje, že najednou probleskla nějaká zpráva. Že snad Ježíš snad vstal z mrtvých. A nebo? Že hrob je spíš prázdný. To byla ta realističnější zpráva. A tak na počátku 20. kapitoly čteme, že dva Ježíšovi učedníci se rozhodli doběhnout k tomu hrobu a přesvědčit se, jaká je tedy pravda. Jestliže Ježíšovo tělo je ukradeno, tak je to ještě horší, než když zemřel na kříži. Protože po Ježíši nezůstane vůbec žádná památka. To je tedy totální konec. Zřejmě stejnou informaci dostala Marie z Magdaly. A tak se rozhodla k tomu hrobu přijít. Na rozdíl od těch dvou učedníků, Jana a Šimona Petra, u toho hrobu zůstane podstatně déle. A myslím si, že to je něco, co si musíme zde znovu uvědomit. Večeře Páně je příležitostí pro to, abychom si uvědomili, co Ježíš pro nás udělal. Marie z Magdaly zůstane chvíli ještě u hrobu. A tak nepřijde o to, o tu lepší stránku, o kterou se v podstatě nikdy nechtěla připravit. Vy víte, že přesně stejnou větu řekne Ježíš ve chvíli, kdy ještě za svého života, mám-li to takto nazvat, byl v tom domě a když si Marie sedla k jeho nohám. Nechce se nechat okrást o jedinou minutu z Ježíšova života. A tak zůstane ještě u hrobu. Přemýšlí, hledá a tápa. A to, nač chci upozornit v samotném závěru, jsou dvě otázky, které dostane ve chvíli, kdy se setká s podivuhodnou postavou. Myslí si, že je to zahradník. A když uvidí, že někdo jde naproti, nebo že ona snad je mu velice nablízku, tak i ten neznámý položí dvě otázky. Ženo, proč pláčeš?
Byli jste někdy také v té situaci a možná někdo z vás jste přišli přesně ze stejně obtíženým srdcem. Protože možná zrovna teď vás některé věci nemile potkaly. Možná někdo řeknete, dnes už jsem nad vodou. Ale tak kdyby ses tak před měsícem, před půl rokem, rokem zeptal, tak to byl také pro mě černý pátek. A pokud vás ani tohle v minulosti nepotkalo, vězte, že málo který člověk se takovéto situaci vyhne. Možná s výjimkou Šalomouna. Protože Šalomoun tuto větu otočí přesně obráceně. A říká, že každý počátek má svůj konec. Všeliká věc má jistý čas. Každé předsevzetí pod nebem svou chvíli. Radostné narození musí být doprovázeno také smutným loučením. V životě této ženy nebylo nic podobného životu Šalomounovu. Tato žena zřejmě po celý život strádala. Ta jediná hodnota, která pro ní měla cenu, byl Ježíš. Ježíš, který ji zachránil život. A tak ve chvíli, kdy se zdá, že už nemůže být černější noc, dostane otázku, proč pláčeš? Kdybyste se podívali na všechny příběhy biblické, které hovoří o tom, že Ježíš někoho vzkřísil, tak tu větu v jednom případě téměř slyšíte doslovně a v těch dvou se to dá velice snadno odvodit z toho, co Ježíš řekne, nebo jak se zachová. Což Jajirovi neřekl. Neboj se, ale věř. Což neřekl Marii a Martě při smrti Lazarově. Já jsem vzkříšení a život. Každý, kdo ve mě věří, i kdyby umřel, bude žít. Víte, večeře páně je úžasnou příležitostí, abychom k němu přišli se svými největšími starostmi a uvědomili si, že právě to, kdy on prožívá tu nejčernější část svého života, kdy se všecko postavilo proti němu a kdy spolu s ním to táhnou stejně tak jeho následovníci, tak najednou se to promění přesně v opak. Jako kdybychom slyšeli slova, která Ježíš řekl na adresu maminky znám, která doprovází svého jediného syna na poslední cestě. A on jí řekne, nepláč. Ženo, proč pláče, říká Ježíš, právě Marii z Magdaly. Ta druhá otázka, a koho hledáš? Koho hledáš? Ať v našem životě přijde jakákoliv situace a chvíle, myslím, že bychom neměli zapomenout i na tu druhou otázku. Když cítíme, že už nemáme kam dál jít a to jediné východisko je přijít ke Kristu, tak určitě uslyšíme i to druhé. Koho hledáš? Proč jsme dneska přišli? Koho hledáme? Jenom nějaké symboly, které zpřítomňují něco, co lidé prožili před více jak 2000 lety. Není v tomto příběhu úžasné poselství? V závěru toho příběhu je vzpomenuto ještě dvojí oslovení. Ten, který se stal pastýřem všech těch svých oveček, ten nebeský pastýř, poznal tu ztracenou ovečku podle jména. A když jí položí onu druhou otázku, koho hledáš, tak stejně tak připojí i své osobní oslovení. A řekne jí Marie. Moc bych si přál, aby z toho dnešního setkání při podobné události, i když je slavnostní, i když radostná, abychom teď slyšeli také své jméno. Ten nebeský pastýř nás volá. A touží potom, abychom slyšeli
ten jeho hlas a viděli před ním sami sebe. Zapomeňme na ty ostatní, protože on volá každého z nás osobně. A ta žena už to nevydrží, protože najednou pochopí, že je to tentýž, který zachránil život a tentýž, který byl mrtev, ale který je znovu živý. Památka večeře páně není setkáním s umírajícím Kristem, ale je jistotou toho, že každý konec bude mít jednou svůj počátek. A to za předpokladu, že jsme přišli ke Kristu. Jestliže se ke Kristu otočíme zády, tak nám zbývá to šalomounovské. Každá dobrá věc, kterou jsme v životě prožili, jednou skončí. Večeře páně nás ujišťuje o tom, že setkání s Kristem je vždycky něco pozitivního. I kdyby cokoliv nás zatížilo, když se setkáváme s Kristem, tak se ten černý pátek může proměnit a proměňuje v tu sobotu odpočinutí, v jistotu a cestu, která se před námi otevírá. Ať Pán Bůh nám dnes vlije doslova novou krev do života ve chvíli, kdy si uvědomíme, že jsme možná v mnohém zklamali, zradili, ublížili, ať už Pánu Bohu nebo i lidem, a máme novou příležitost při obřadu umývání nohou onen černý pátek proměnit v radostný začátek. Ať je nám Pán Bůh v tom milostiv. Amen.
Chtěl bych pohled dopředu teď kluky Novákovi, který mají pro nás připravený text k mytí nohou. Budu číst Jan 13. kapitola 1. až 17. verš. Bylo před velikonočními svátky. Ježíš věděl, že přišla jeho hodina, aby z tohoto světa šel k Otci. Miloval své, kteří jsou ve světě, a prokazoval svou lásku k ním až do konce. Když byli u večeře a ďábel jim vložil do srdce Jidáše Iškariotského, syna Šimonova, aby ho zradil, Ježíš stal od stolu a vědom si toho, že mu Otec dal všecko do rukou a že od Boha vyšel a k Bohu odchází, odložil svrchní šat, vzal lněné plátno a přepásal se. Pak nalil vodu do umyvadla a začal učedníkům umývat nohy a utírat je plátnem, jenž byl přepásán. Přišel k Šimonu Petrovi a ten mu řekl: Pane, ty mi chceš mít nohy? Ježíš odpověděl: Co já činím, nyní nechápeš, potom však pochopíš. Petr mu řekl: Nikdy mi nebudeš mít nohy. Ježíš odpověděl: Jestliže tě neumyji, nebudeš mít se mnou podíl. Řekl mu Šimon Petr: Pane, pak tedy nejenom nohy, ale i ruce a hlavu. Ježíš mu řekl: Kdo je vykoupán, nepotřebuje než nohy umýt, neboť je celý čistý. I vy jste čistí, ale ne všichni. Věděl, kdo ho zradí, a proto řekl: Ne všichni jste čistí. Když jim umyl nohy, oblékl si svůj šat, opět se posadil a řekl jim: Chápete, co jsem vám učinil? Nazýváte mě mistrem a pánem a máte pravdu, skutečně jsem. Jestliže tedy já, pán a mistr, jsem vám umyl nohy, i vy máte jeden druhému nohy umývat. Dal jsem vám příklad, abyste i vy jednali, jako jsem jednal já. Amen, amen, pravím vám. Sluha není větší než jeho pán a posel není větší než ten, kdo ho poslal. Když to víte, blaze vám, jestliže to také činíte. Děkuji za přečtení textu. Před námi je teď ten čas, který prožil Ježíš a učedníci spolu umývání nohou. Už jste nikomu řekli tu větu jako Petr: Ty mi přece nemůžeš mít nohy u umývání nohou. Bylo by to zvláštní, že? Ale Petr to řekl. To se skutečně stalo. Představte si tu situaci. Kdybyste to vy nikomu řekli, tak ten dotyčný by asi byl trochu zaskočen, protože máme takový zvyk, takový obřad. Ježíš, zaskočilo to Ježíše. Ježíše to nezaskočilo. Když tě neumí, nebudeš mít se mnou nic společného. U Šimona takhle rychle to byl obrat během vteřiny. Ježíši, tahle ta věta to mění. Všechno během vteřiny. Spoustu lidí si svůj obrat, změnu potřebuje promyslet, potřebuje na to dny nebo hodiny. Dokonce Šimon pak chtěl víc než jen nohy. Chtěl, aby ho uměl celého. I my si za chvíli půjdeme mít nohy. Zkusme si přitom vzpomenout na Šimona a jeho rychlý obrat. Možná taky potřebujeme obrat. Obrat v myšlení a pochopení toho, že Ježíše potřebujeme. Umývání nohou je symbolem toho, že věci nezvládáme sami, že věci nemůžeme ani zvládnout sami. A i když jsme dobří, jako si možná Šimon myslel, že je dobrý, nejsme dost dobrý pro Boží království. A ze své síly nebudeme nikdy dost dobří. Takže jak to řekl Ježíš Šimonovi: Když tě neumí, nebudeš mít se mnou nic společného. A my chceme mít s Ježíšem něco společného. Chceme s ním jednou být všichni v Božím království. S touhle myšlenkou si tedy pojďme teď mít nohy. Pár slov organizačně. Muži v dětských školkách B plus C, B respektive ty dvě místnosti na boku,
Jo, už tam jsou čísla, pozor, takže 2 a 3. Tak, nebyl jsem se dívat. A ženy tím pádem v jedničce. Tak, aby jsme byli přesní, kdo nemůže nahoru, může ve výklenku. A páry, pro páry je tam ta místnost zadní, číslo 4. Pojďme teď společně zpívat píseň. Píseň, ke které povstaneme, a bude to píseň Skálo spásy. Poté, co zaspíváme ve stoje první sloku, tak se můžeme začít rozcházet k umývání nohou. Tady v sále bude potom probíhat organizované zpívání písní.